zajímavý, my nejsme zpěváci, zpěvačky hlavně tady, takže domácí verze písničky. Poznáte sami, co je to za písničku a budete se strašně smát, takže Jindro. Slečna Anna je před vodou, je sama vodou, nevěděla, co bude dál. Nechá tu severu a takže musel přijít ona. A nemůže taky sílu, nebo jenom trochu jeho lásky. Byli úplně totál ty a já. Slyšet. Nejlépe na ten projektor tady, kdyby to třeba šlo promítnout, protože jsou tak krásný. My jsme to tak hezky vymysleli, ale nebylo to slyšet. Téměř si myslím. Jo, a pochopila si ty slova, jak jsme to mysleli? Opravdu? Bylo. Je to jo? Rozuměli jste nám? Byli jsme vůbec slyšet.
nasvědčili. Oňo. Oňo. Španělku. A není to. For N and you. Sex appeal, to není apríl.